Rodice a jsme strašně šťastní, že jste přišli. Te Tomáš, pozdrav. Nazdar. Nazdar. Zdravíme Facebook, teď už to zase na chvíli vezmu, jo? A počkej, jako se hezky natočíme, podívej se, co jich tady dneska večer je. Buďte trošku veselí a šťastní. Ahoj! Já tady mám malý terasy, super, ano, tady si dáme plešou na čoudra. Furt, jak si jde, no, a bude končíme to námi dvěma. Tome, tak dneska to tady bylo úplně super a těšíme se na příště. Řekneš čau? Nazdar. Čau!